Také horňáky tady rádi vždycky přivítáme a my tady máme i z nejdelejších cymbalovou muziku, horňáckou cymbalovou muziku Martina Hrváče. Tehdejším závodě Jihomoravské trubkárny a tažírny na Veselí nad Moravou. Určitě si vzpomínáte, když jsem vám na tom 27. ročníku v roce 2010 povídala tu historii, která se Jožka s Tomášem Kubíkovými neschodly o primariát a tím pádem cymbalová muzika zanikla a nebýt Martina Hrváče, tak tady dneska ani nestojí. Pokud jste tady náhodou nebyli, tak se nad sebou dobře zamyslete a už pojďte prosím vás pravidelně. Aby jsme vám to nemuseli každý rok opakovat. Martine, já vás poprosím, kdybyste byl účasten toho prvního ročníku v tom roce 1984. Zkusíte zavzpomínat na ty první ročníky Hrdských dnů? No tak to vím, no. 30 let. No ale já vím, že tady hrála ještě moja starší kapela, ale už tam byly změny, protože já muzika vznikala od roku 66 a to už vlastně měla 18 roků a byli tam takový vynikající muzikanti, jak Jarek Mišker, Franta Sildář na klavír, kontrabas, výborný, ale to se opakuje, protože já jsem to někteří umřeli, jak Jarek třeba, někteří vydrželi, ale postupně už jsem to obnovil s mladým šikovněma chovapcama a horňáckýma, jak se říkal horňák, jak pojeno. Každý muzikanti, spůlky, profici, amatéři jsme akorát já a Martin Kománek. A na ty krásné první hudecké dny rád vzpomínám, kdy to bude ještě mezi nimi starý muzikanti, jak já, doktor Kouzí, takový ty dělací muzikanti, kterými se dnes tady scházeli a zpívali a hojdali a pili a všecko možné. Děkuji. Ještě jsem zjistila, že folkloru může hodně dát, možná i hodně vzít, když se podíváte na ty fotografie, oni jsou sice černobílé, ale Martin tam má ještě úplně černé vlasy. A teď teda zážijte krásnou takovou tou bílou, úctyhodnou stříbrnou, takže... Každý mu to říká jináč. Dobře, horňácká cymbalová muzika Martina Hrváče, primáš Martin Hrváč. Miroslav Kolacia. Petr Pavlinec. Kompli Martin Kománek. A kontrabas Martin Slovák.